Ahoj, zás u dalšího updateu do Minecraftu, ano. Než update, myslím, že se vidí jenom toho creepera a tam toho. Takže teď jdeme do toho tamto. Teď bych se pojít, no, protože já mám málo času. A taky kdyby jsem to náhodou nestihl vydat, což bude jednoduchý, protože který bych ho spíchal, aby se do těch 20 dál. Tak jdeme na dvě věci. Pokud si lidé se zpomentují, tak modrý tým. Modrý tým je už hodně dávno. A tak jsem říkal, tak si udělám prostě vzpomínkový. Tady víme, že to je z červeného týmu, který to byl v době Telče, si myslím, takže červený tým, no, to se říct, že červený bylo jeho, a ne který ho chci, ale že i ty vás zemře, to byl ten Gabriel, bole, to si pán to nezřešit, bylo to, ale jak tu máme tohle? Nemůžu mít, co se to hladě, ale myslím, že ej, starější model týmu. Hodně starý model tým. A to si je ten model, a myslím, že model tým. Já byl boss z model týmu. Už jsou tady něco krávník. Jo, tady mám asi kancelářského tohoto. To chtěl bych si blbě, že tady jsou pec a tohleto. Jako tohle je, myslím, že je můj dům. Já, jako druhý dům. Kdyby se tak chuť vítal. Základ modelu týmu je pán jak takhle. Jasně. Dřív nás má. To dá smysl. Gář vypadá trochu slušně, až na tohleto vozidlo. Jo, tohle auto je hodně koní, protože našel tu dobrý mechanik. Hodně dobrý mechanik. Pak tady máme City Money Team. Ty měli tu dostavu zakranu, City Money Team. A ty měli zase, o, nevím, co tady měli šaršího. Tohle auto má 8 tisíc skvěle za hodinu. Musím, že i si zpět a tohoto to jsem teďka dodával, protože jsem říkal, že určitě by hej, no, skupto na posledního jde předek a zadek, protože to je to hej zanáčí. Tak, zadní čas auta, pak je ten přední čas auta. Takže, je to takový tuhu. To je ještě dům toho asi šéfa. Šéf. Team this way. Tam vidím Charlotte Millie, moc se nepovedla Charlotte Millová. Ale dá se mi to, co on má, co on má. Tu sedíčku, tomu, se to říká, takový ten otevací sedíčku je ten. Tam se dostane, musím rychlosti se tady rychle poběhnout. O ne, musím udělat budovu, hned to počívám a pak nic. Počívám, vidíte, že ty šipky. Ok, tak teď to počívám, tak rychle pojítem, to taková má budova, nebyka se teda, nebyka jí. Tež ho počívám na džungli. Kde jinde byste ho počívali, že džungli, že jo? Kde jsou hřadáte a takový ty co žeho maso, že jo. Takže, no. Upuštěná zachrana červeného týmu, tohle mě být hotel, ale jsou to je zbylo, takže prostě win.
Tohle je obchod od červeného týmu. Oni jeli červený tým v těch holkách, nějaký obchody, že jo, takovýhle. Podobný. Podobný? Tak jo. Teď už běžíme trochu děsivější části, když ho ten Hongol stane, ale to je trochu děsí. Ale pozor na vlast, může to zničit. To bylo jediné, co jsem ti jako děje, poslat most, už tak jako upušťá zakračuje týmu. Stráže, který měli nějaký dosah, ale teď jak to šlo zaostat, tak nemají žádné zákaz vstupu. Je to jistější s tím, že když je šádem, že všude jsou liány a vypadá to tak děsivě, že jsou až tam úplně na zemi. Já jsem na stupiště osířil na tom mostě, než na těch fotkách, co jsem musel koupit a jenom na Discordu. A takhle to bylo vnitř, u červeného týmu. Jsou zase krytý a chlavínkově, že to, co jde vidět, je ta věž. Snipera. To se kde tady máme hned, co mám tukne, to je tohleto, i tohle je ta zatana. Takže byl Steve, jo, tak jako měl, jako jo, přesadno, by se říct. Pak ten Gans, který vidí, že OK, snažili se mi nějaký velký auto, tohle je tahač červeného týmu. Tohle už jezdí trochu moc, než by měl. Tady se snad už na hlavní, prostě je to hlavní, tady se děje už hodně vojnu. Tady je kancelář Steve'a Vucače, jeho týmu, takže tady víme, že je všechno zarostlý, tam se taky podíváme, tam taky. Bylo to hodně jak upuštěně, ale se to funguje. To je ještě šatna červeného týmu. Ano, malou šatnu neměli. Škoda. Jo, a tady prostě jdeme dál, tady máme boudu, která nesouvisí s tou červenou vevou. Ale u červený týmu se musí pomoct i my, tak proto modrá a červená vznikne fialová, ne? Proto se to musí nabavit tak, aby to vypadalo, že jej pomáháme sázajem. Ne proti sobě. V téhle jasně prověž, tam se budeme potom. Neříte. Zbrojnice v zničeném stavu. Pozor, nestupuje, může se to řídit. Jít a zbrojnice padne nějak takhle. To se vlastně všechno. Proto mi dodalo, že i zničená střecha, která mám spadne. Pak tady je taková cesta. To jsem chybu vyjenal, protože máme 1973. Tady máme cestu tady. Dřív tam ty já nebyly. Zhruba jsem mohla fotit, jak to vypadá. Jakože když si větší, ale teď to vypadá hodně, když ujde jako prostě, která stojí hned tam a čůňává se na tom mostě. Jo, prostě jsi nějaký hráč než postava. Ale teď jdeme na tu sempelskou věž, která je obrovská. Že je to upuštěný, že jo, takže vám se to třeba tak jako hezky zhrá a to hodně, takže přejdu hezky věc, tak jsem myslel, že to nechám, ale když jsem si říkal, že to nesouvisí s tou upuštěností, jak jsem říkal, tak to uděláme upuštěné, kurník šopa. Vím, že hej, tu, když tady byly ty budovy a tady je ty dříže, tak říkám, že tady to je hodně někde hajzu. Je pravdu, ale s tím určitě ne. Sašem budu. Pokud víte, ten Kongos, ten tanec, ten se živé, to je vyčudový to. Já nikdo se jako toho honího koně, že jo, protože vám pomáhá a tohleto, nesnáší lidi, kteří proti němu jdou a tohleto. To je jablko. A pokud víte, nebo jestli jste si četli můj deník, šestou verzi, tak také zobrazení Ongolse s jablečkem mám. Proč? Protože tak mám, protože jsem se ochočil.
Měl jsem si ještě sobě udělat věšnu, než hůl. Hůl zata, to mě... Mě trišlo, že ej, když mám ten nom Studio Style, tak počnu dělat stejně toho Frice s tou holí, že jo. Tak jsem říkal, tak udělám glose, že jo, s bíčem. Jo, stříno, co toho je, je držák na jablko, zapíchnutý do hongose, takže on může jíbat na klasické kohavo, ale je to zapíchnutý jako daňaní, no. Jak to tam někdy ale jsem rád, že tam je to jablko, že to slyší s tím hongosem, že jej, když hongose a žebíčko, bude ti nic rád, toto, a taky ti nechá se podaličit. To jsem já, to poznáte, že jo, z těch tajemců, že on to taky, že jo, že jej, tohle jsem já, tohle je Šalotemilová, ano. Já mám to pak stěhatě, to jsme špatné, jo. Tohle má být prsten. A tohle, pozor, tohle je odvykající sedíčku, kde je... Hej, já se z toho dobiju, ale bez hlapu, že půjdu to stihnout a co jiný, co mi to mega řekne, nestihneš to do těch 20 dní. Kurva, nějaký se něho stihl. Já to potřebuji natočit, kurva, já tu Wi-Finu, Wi-Fi funguje, bude, tak já nechápu ten systém toho. Takže já to musím zase znovu obnovit. A tím že jsem. Jak jsem si to... Ty vole... Nic jsem... Ne, já se to dobiju. Já vás zabiju, ve. Kdo to furt dělá takové kokotiny, že ej, už se nepřipojíš. Vole. Zabezpečuj, no tak. Je to zabezpečení do... Tak dělej, kurva, vole. Dělá vyfram, vole. Nesnáším, když mi to dělá povrem, vole. Je krásné počasí, jo. Je krásné počasí a nejsmí to dělat něco. Já si říkám, že to bylo Mane milý, Pus, Šalte milová, že je milý. Má šťastný, myslím na to, že má to si říkám, jo. Tam bylo ještě něco na to si říkám. Ale to už stresně, že to celý ten deepný systém toho zase. Nikdy nebude, já nesnažím. Ty vole, tak proč to nejde, vole? Já to obnovím. Zase nejde problém. Vidíš se, že tohle asi bude? Kámo, ale už do frasa. Co to má, kurva? Tu budu určitě tamtím, vole. To je nemožný, vole. Wi-Fi musí jít, vole, to jde, a jenom mi to dělá problém tahle. Jak se tak to si dějí nejde? Já vám nám musím pojít. Mamia, what the fuck this? A teď vás zničím, vole. Dělej. Jak se jde to se, vole? Já to tak nevím, vole. Ježíš, že teďka ten se offline, z toho důvodu, že ten debilá věc, ta finská, vole, nejde. OK, víte co takhle? Já vám to natočím. Ale jste to viděl. Takže ty máš tři. Tak už jsem zase zpět. Já to zmašinu Wi-Fi, ale zase nové. To je taková věc, která má mít... Jako je to taková jako Wi-Fi, která se zase do USB. Jenže ono si tam něco poruchalo a ty to začne bebnout.
Vole, kde to není má blbnout, vole. Nevím, mě se na to radši dřív, když to neblbnu, no. Takže, má Emily, půjčil, to jsem vysvětoval. Ten tom... Já už to je furt říkal, vole. Takže. No, manželé, i bez fans. No, řešil ty milovou, i když si každý říká, ale dít už ale má hneže, jak to. Já ji pořád jako vnímám jako takovou takovou něžnou, hezkou holku. A já ji furt vidím. Z tebe u mě a... Víš, já to. I když ale u nás nejsem nikdy, jo. Tebe jste, no. Tebe se má být to, že jí... Jsme se jakože zahají, jo. Kup to. A jí to hejno nezničí, jo. Tyhle ty... Kudu, prosím. Říkej mi pověď, až bude na ten seru, ať nic nezničí, jo. Že to je moje, to jsem si musel já. Je to můj server, takže jsou budu stavět jako všechno, jo. Víš, kdo to řekl, je, aby to nezničil, aby tam ty šaty mé nic neudělal, nebo Longo se mě o mě, jo. Ještě jako to, víš, co kudu, já ti dověřu víc. Je, nepově, ale si myslím, že jenom nebe já, když ují Jongol se mě a šel tím ou. Řekním, ale by to nezničil, jasný? No já se, že to nezničí. To, co jsem vytvořil já, to nezničí. Jasný? Jo, to kup to. Jo. A já se stále, počkej, počkej, tady máme něco špatně. No tak teď aj tohle nezničí, bože tohle je mistrovský díl. Jak šel, tak já. A on vás ještě. Takže jo, budeme se ležovat a zatím čus, prosím, hej opé, hlavně to neznič. Nějak bych sem, jak bych toho creepera nechal vybouchnout. A to zase chce, že? Prostě nezníč to, jo? Jenom se na to podívej a nic nezníč. Jasný? Jo, ujím se, že zatím. Čus. Tomorrow is so